Tak, Adama vidím připraveného, po něm se připraví z druhé strany Jarda Svoboda, pak Lukáš Morejtek. Pojď! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, přidej, pojď! Pojď! To bylo dobré. To bylo celkom dobré, nie? Nebylo to zlé. Porovnej s ostatnými. Ty máš tabák tady? Hej, chceš? No, no. Já jsem na hodně.